Minulý týden patřil ve Františkových lázních vtipům. O léčivých účincích smíchu se mohli obyvatelé města a lázenští hosté přesvědčit na národní třídě a kolonádě. Probíhal zde totiž mezinárodní festival kresleného humoru. Na 500 kreslených vtipů zde vystavilo na 60 autorů ze 7 evropských zemí. Tady osobně na tom festivalu jich je 30 a jsou z Polska, z Ukrajiny, z Ruska, z Itálie, dokonce Slováci samozřejmě, naši bratři. A jak se to vytvářelo? No, říkám, každý má svou techniku, tak někdo tvoří jakoby počítačově, někdo tvoří normálně ručně. Jednalo se o první ročník a úplnou novinku v kulturní nabídce města. Pořadatelům okolo humoristického časopisu Tapír, kterým podalo pomocnou ruku i město Františkovy Lázně, se podařilo během půlročních příprav najít zajímavý recept na to, jak přitáhnout pozornost k našemu regionu. A aby se město ještě více zviditelnilo, museli autoři do svých přihlášených fórků zahrnout i povinné téma. My jsme zadali dvě povinná témata. Jedno téma bylo dějiny na vlně humoru, takže tam mohlo být cokoliv, co se týká dějin. A druhé téma bylo Františkovy Lázně, což samozřejmě se jakoby nabízelo. A asi bych řekl, že to druhé téma, ty Františkovy Lázně, má asi největší úspěch, je asi tím, že to je tady v těch Františkových Lázních, ať už tady lidi bydlí nebo jsou tady jen ubytovaný, tak prostě to víc oslovovalo. Týdenní výstava vyvrcholila v pátek a sobotu kulturním programem. Představili se kinčperské mažoretky s městskou hudbou Kinčperka nad Ohří. Novocirkusová skupina 5 mladých artistů s názvem Kcink Cink Cirk přivezla představení s lapidárním názvem Bum. Program vyvrcholil v 18 hodin vyhlášením výsledků soutěže. Když tenhle ten nápad vznikal loni na podzim u mě v kanceláři, tamhle se sedícím Mirkem Vostrým, tamhle vzadu s panem Arnoštem Němcem, šéfem městského kulturního střediska, tak si nikdo z nás úplně neuměl představit, jak to všechno proběhne, jak to bude vypadat a jestli se to povede. Já doufám, že se vám tady už včera líbilo, že se vám dneska líbí, že se vám večer bude líbit a že jste se bavili tak, jako jsme se bavili už potom i my. A děkuju všem těm lidičkám a všem, kdo nám pomáhal, aby se ten festival mohl zrealizovat. Pak vyzval moderátor Petr Batěk všechny přítomné autory vtipů, aby se společně představili veřejnosti. Ještě před vyhlášením výsledků se pak autoři podepsali na pamětní tabuli. Divákům mezi tím zahrála chebská skupina Koala. Jako první byla vyhlášena cena poroty. Cena Zlatý tapír čtenářů se vybírala dle hlasování návštěvníků a jejím držitelem se stal Polák Slavomír Lučinsky. Předávala se také cena Zlatý pramen města Františkovy Lázně a tu si odnesl Bořek Frýba. Stejně jako hlavní cenu Zlatý tapír, která byla udělena po sečtení hlasů poroty a návštěvníků. V této hlavní kategorii se na druhém místě umístili Vladimír Líbal a třetí místo obsadil domácí Mirek Vostrý. Výborná akce, kterou se město Františkovy Lázně může jako první u nás pochlubit, bude podle organizátorů mít zcela určitě i druhý ročník.